Základním strategickým bodem každoroční Petřvalské broučky jády je místní knihovna. Také letos se zde zhromáždili světlonoší, jinak řečeno kostýmovaní broučci a berušky, natěšení na očekávaný celoodpolední program. Začíná se v přízemí knihovny, kde jsou pro děti připraveny tvůrčí dílničky. Kdy děti vlastně takovým slavnostním průvodem připraví broučky, které si tady namalují, vlastně ke spánku, uloží je potom do postýlky, do domečku, a to je to taková poslední jasně rozloučení s hezkým počasím, s létem, s podzimem, a že vlastně přijde už zima. No, já jsem tady se rozhodl vytvořit nějaké hezké broučky se mýma oblíbenýma barvama. Děti si tvoří sami, mají tady obrázky reálných broučků, které vymalují, potom si je sebou vezmou na tu procházku, a jakmile se vrátíme vlastně z procházky, ze světýlky zpátky ke knihovně, tak je vlastně potom uloží do té postýlky, do toho domečku. Teďka ho budu kreslit a pak půjdeme na průvod a pak je dáme tam do domečku je spinkat. Na ten, jak půjdeme s těma lampiony. Jakmile je domalováno, vyrazí důkladně nasvícené děti do setmělých ulic, aby symbolicky uspaly místní broučky. Ale protože akce se koná za opravdu dušičkového počasí, po krátké misi se všichni i s rodiči vrátí do vyhřátého sálu knihovny na pohádku. Potom ještě vlastně po tom průvodu máme připravenou pro děti divadelní pohádku o Líné berušce. No a všichni můžou ještě strávit hezký vlastně čas v knihovně. Zde je na místě poděkování. Na komorní divadelní představení petřvalským pořadatelům přispěla finančním darem nadace OKD.